Policie České republiky se obrací na veřejnost s žádostí o spolupráci při pátrání po neznámém pachateli, který měl v pondělí 21. ledna kolem 17. hodiny přepadnout zlatnictví v Karlových Varech. Neznámý pachatel přišel maskovaný do prodejny a pod hrozbou zbraně požadoval po obsluhujících prodavačkách peníze. Poté z místa i s odcizenými penězi utekl. K popisu pachatele lze uvést, že se jedná o muže 180 cm vysokého štíhlé postavy. Měl vousy takzvaně Bíbra a mluvil česky bez přízvuků či vady řeči. Na hlavě měl pletenou čepici černé barvy, přes kterou měl přetaženou kapuci od mikiny též černé barvy. Dále měl na sobě kabát šedivé barvy, u kterého měl zvednutý límec a modré džíny. Jakékoliv poznatky k muži na fotografiích či videu, které by pomohly k jeho ztotožnění, volejte na linku 158.